Ahoj, ahoj, moc vás zdravíme. Dneska tady mám modelku, Haničku, a budeme zkoušet tady tu naši krásnou kouzelnou taštičku, takže abyste viděli, jak to vypadá před a po. Takže takhle se Hanička líčí, normálně běžně. Odlíčíme a začneme potom líčit. Asi možná uděláme jenom jednu půlku a potom dolíčíme ten zbytek, jo? Ať vidíme, jak to vypadá, jak se s tím pracuje. Tak my se za chvíli přihlásíme. Tak, jsme zpátky. Takže Hanička si odlíčila teda tady tuhletu část, kterou teda nalíčíme. To dám trošku blíž. A vidíme. Tak. A jdeme na to. Takže, co tady máme? Máme tady teda, už jsme si ukazovali ty 3 make-upy ve skle. A když budeš mít nějaký dotaz, tak se klidně ptej. Já používám všechny 3 make-upy, protože je to úplně lehoulinké. Ono se tam dá jenom takováhle čopička, taková úplně pidí. To je nejsvětlejší, potom je 2. Jo, zase tam dám jenom trošku. A 3, to je taková úplně nejtmavší. Jo, prostě máme 3 takové těpičky. Tak, první dávám vždycky ten nejsvětlejší. Ten se dá fakt hodně, to, co chceme nejvíce zasvětlit. Takže máme tady očičko, tak, 2, šoupneme na celý zbytek obličeje a 3, jelikož je nejtmavší, tak ji použijeme na korekce. Takže to dáme jenom semhle. Jo? A po případě to, co chceme schovat. Jo? Když dáme někde tmavý make-up, tak vlastně tím schováváme to, co nechceme, aby bylo vidět. Tak, jaké to je? Dobré? No, je to takový příjemné, no. Tak, teďka. Začnu od té nejjemnější, mám takový štětec prostě na make-up, tenhle je z Mary Kay, je fakt jako úžasný. To mám doma. Tak, tím vlastně zaťupáme, zaťupáme na tváři, tak, ten make-up. A špiní ten make-up oblečený? Ne, vůbec, on je právě je otěruodolný, takže úplně v pohodě. Můžete mít bílý rolák, není v tom vůbec žádný problém. Tak, tady máme nějaké smítko. Tak, a začali jsme u 1, u 2, teďka jdeme k 3, kde vlastně rozmázneme ten 3. make-up. Kde to? Tak. Jakmile to máme zaťupkané, máme vrásky, tak to můžeme vlastně ještě i vetřít. Tak, ten make-up je vlastně úžasný v tom, že on obsahuje přírodní kolagen, takže po chvílce, jak on zavadne v pleti, tak vlastně vypne vrásky. Jo, takže tam opravdu je hodně dobrý liftingový efekt. Ale já tě vlásku moc nemám. Na čele teda vůbec. No. Co? Vrásek ne, tak to máš dobré. Máš tady, jako, když hodně tady tuhle vrásku se hodně zlobíš. Jo, nezlobím se právě. Tak, takže to máme make-upy. Teďka si vezmeme. Máme tady transparentní pudr, kterým to zažehlíme do pleti. Tak. Tím i to zmatníme a bude to vypadat takové jemné, přirozené. Jsme se měli vzít čelenku, ale tak nevadí. Tak. Tak, dáme to trošku blíž. Takže, jo. Tak ta pleť už teďka jako... Já špatně vidím, takže... Ty špatně vidíš. No, já bych musela vzít brýle. Tak si klidně vem a zhodnoť. Co tu díváš? Nám to padá. Zatím dobrý. Dobře. Zatím dobrý. Tak a tady máme takovéhle krásné stíny. Všechno je to v přírodních barvách, takže ono začneme. A co já mám třeba problém, že mi se přemašťují víčka, zavři prosím tě,
tak vždycky, když se maluji jakýkoliv stínama, tak musím mít pod tím fixátor. Tady u těch stínů mít ho nemusím. Opravdu ty stíny drží celý den. Jo, nemám už s tím žádný problém. Takže opravdu mě osobně to jako nadchlo. A to se dává na celé víčko. Dávám ti teďka světlý stín, protože už máš trošičku starší oko, takže on potřebuje hodně zesvětlit. Jo, já vím, že ty hodně používáš třpytky, že to máš ráda, že se ti to líbí a je třeba vlastně už to oko zesvětlovat, aby vyniklo, aby bylo takové lehké. Tak a trošičku ti tam šoupnu hnědé barvy, ale jenom trošku, abych ti zvýraznila jakoby hloubku toho oka. A tím vlastně i prozáříme to oko. Když otevřeš kukadlo, kuk. Tak, ještě trošku. Tak. Tak, tím, že máš už jakoby, že ti lehce i padají ty víčka, takže vždycky to líčení musíš dát trošičku výš. To tmavé. To tmavé, aby to oko zvedlo. Aby to zvedlo. Přesně, zkušená, šikovná. Tak a trošičku tam dáme třpitek, ať tam děláme jenom takovou lehkou panenku. Tak, když otevřeš kukadlo. Já bych si musela zase opět nasadit brýle. Já opravdu to. Dívej. Teď tohle, no. Zrcadlo. A ještě potřebuji zvětšovací zrcadlo, víš? Zvětšovací nemám, příště. Dobře. Já mám vedle. Až, vidíš to, tak se potom donesem. Jo, takže máme teda oko. Tak, k tomu máme tady dvě takové krásky. Jedna je v sadě, je takový krásný štěteček a je to serum na růst řas. A to se dává pod řasenko, jo? Může se to dávat pod řasenku, může se to dávat ráno a může se to dávat i večer, než jdeš spát. Zase do řas se udělá pěkná jako bělínka. Máte? Načmátnout? Jo. Takže zavři oči. Jo. A takhle do řas se to pěkně namaluje. Tak, v pořádku? Padá nám kamera. Jako bys mi to dala na víčko, ale do řas. Jo, ono jakoby musíš to dát ke kořínkům. Jo, takže co nejblíž jakoby k těm řasám. Tak, pak tady máme úžasnou řasenku. Má tam takovýhle kartáček. Jo, je to klasický takový zahnutý, ale to složení je takové úplně leholinké a hebké. Tak, já tě poprosím, jestli by si kukadlama koukla nahoru. Děláme spodní řasy. Tak, a teďka tím kukadlem koukni někde tam na bok. Případně na druhý bok. Ty máš krásně dlouhé řasy. No, tak to se mi teda povedlo. Umázlo se mi to, pardon. Aspoň teda. No já mám tady ty tyčinky. To mohla donést, víš? Tak, počkej, tak si donesem tyčinky a trochu to umáznem. Takže, umazali jsme řasenku. Tak. Takže, ještě jednou to přejedu. Tak. Říkala jsem, že je voděodolná. Tak, a teďka máme tady dva na obočí. Máme světlý a tmavý. Jo, může se kombinovat, nebo prostě použijete barvu, která se vám líbí. Já teďka momentálně použiju tu tmavou barvu, protože Hanička je tmavý typ, vždycky měla tmavé vlasy, tmavé obočí, takže nebudeme u toho ustupovat. Takže ono stačí jenom trošičku nanést té barvy, tak jako jenom trošku. Jako to je nekonečné balení, protože to je... To vezmete ještě teček a takhle krásně to vyčišete. Jo, ta barva na tom ulpí.
bude více, bude to fixované, bude to vypadat takové přirozenější, bude obarvené to obočí a hezky to bude to. A když tam kousek obočí chybí, víš, tak se to vždycky Jo, dělá tuškou a to se udělalo tady tím. Můžeš to udělat i tím, ale ono ti moc, jak se tak dívám, ono ti toho moc tam neschází. Tam ti schází jenom asi jeden chloupek. Takže tam klidně tu barvu můžeme dodat. Dobré? Jo, tam opravdu trošičku. Tak, máme to. Tak, takže máme obočí, máme oči, máme hřasy, takže uděláme ještě, tady máme tváře. Tak, tady v téhle sadě máme bronzer, potom tady máme tvářenku a rozjasňovač. Bronzer ten dělá takové, už jsme si udělali vlastně před přípravou tím make-upem, jsme si už to trošičku stmavili. Čiže to používají taky všechny tři, nebo to je na léto, něco jiného? Nebo taky všechny tři. Ten tmavý používáš vlastně jako, aby se udělala korekci toho obličeje. Jo, že a zamažu, nebo... Takhle se to tak jako, že zaťupká a lehce rozmaže. Jenom vlastně do úrovní toho obočí. Jo. Tím se uděláš takový vytuc tváře. A potom tady na to máme takovouhle tvářenku, kde si uděláme tváře. Nikdo by to neměl podceňovat, protože tváře jsou důležité. Protože spousta žen, když se líčí, tak na co tvářenka? To už se nedělá, jenomže ta tvářenka, ona dodá výraz. A je taková právě jako, že nemáte ten mrtvolný vzhled, ale je to takové pěkné, rovné. Tak, takže to máme, takže máme tvářenku. A jako třetí máme rozjasňovač a rozjasňovač se dává tam, kde to chceme projasnit, takže u očí, na tarty, tak. Můžeme tady trošku, zase se vezmeme štětec a rozťupkáme to. Tak. Takže takhle. No a jako jako poslední krok vlastně nemáme ještě hotové rty. Takže máme tady 3 tušky a k tomu máme 3 rtěnky. Já nevím, ty používáš červenou nebo vůbec? Já tak spíš růžovou. Spíš růžovou. Malinovou nebo něco takového, no. Nemám rád ty hnědé. Nebo oni totiž nejsou extra hnědé, to je právě do růžova. Oni mají ty přirozené tóny. Tak a tady vlastně ten otvírací systém, že vlastně zakneš, ona ti vyskočí. Tak, to je vončo. Tak, takže co se týče rtů, můžem? Tak. Ty tušky, ty rtěnky jsou neskutečně jemné, protože oni jsou úplně udělané z přírodních olejů, mandlový olej, jo, a... Ty děláš celé? Jo, rty uděláme celé. To je právě takové celistvé. Tak. Tak vše je. Tak, to šoupneme barvu. Je tady tyhle jak rtěnky, tak i tušky se můžou vzájemně kombinovat, stejně jako ten make-up. Takže si vlastně můžeš vytvořit potom svoji vlastní barvu. Jo? Já třeba používám hnědou tušku, ale když na to šoupnu úplně rudou rtěnku, tak ono to udělá pěkný takový růžový nebo takový korál, jo, odstín. A je to fakt jako pěkné. Tak. No kuk. Tak, já to tady mám tady trošku umažu, protože se nám to rozpilo trošičku. Tak. Tak, a za nás vlastně máme hotovo. Použili jsme vlastně všech 19 produktů. Teda 19 ne,
Dvě rtěnky a 2 tušky jsme vynechali. Tak, ještě tady máme lesk na rty, takže ta rtěnka je matná. Takže záleží, jestli máš ráda světlejší nebo matnější. A ono to potom pěkně vlastně jenom leholince to dodá třpit. Jo? Takže chtěla by si? Jo, určitě. Jo? Tak. Tak, Hanička vlastně, ty jsi vlastně vždycky líčila. Ty jsi byla, když jsi byla v provozu nebo takhle, tak vždycky jsi se líčila. Ano. Tak a když se na sebe podíváš, mrkni odborným okem. Jsem si opět na sebe brýla, ale jinak to nevidím. Tak. Co říkáš na líčení? Je takové jemné, není extra výrazné, ty používáš výraznější barvy. Já třeba používám tušku. A to tady nemám. Tuška tady není, protože vlastně ten nový... Ale to jsem zvyklá. Právě. Ano. Tuška tam není, protože vlastně už se linky vychází z módy. Takže od tušky upustili. Co myslíš, co se týče složení? Jaké to je na pleti? Jo, příjemné to je, no, ano. Tak vidím, že tady to takhle povadlejší, tady tuhle stranu. Že? Používá se to i v létě? Nebo... Ano, to máš celoročně. Právě proto tam máme ty 3 druhy make-upu. 3 různé barvy, protože první myšlenka byla taková, že si namícháš svůj vlastní odstín. Jo, kdežto já jsem to trošičku přejala jinak. Používám všechny 3 make-upy, protože rovnou uděláme tu korekci a to stínování. Ale jako prvotní nápad byl, jako, že si namícháte svůj vlastní make-up. Že buď to použijete ty barvy, které tam jsou, anebo prostě smícháte 1, 2, 3 a vytvoříte s tím tak vlastně svůj vlastní odstín. Tak to obočí, to se mi tady nelíbí. To musím popravit. Tady, jo. Tomu trošku. Ale jako ta pleť je úplně jiná, no. A to jsem si tady dávala make-up ráno, jo. Tak, takže my to stopneme a přihlásíme se potom, doděláme druhou půlku, my vyfotíme, doděláme druhou půlku a ukážeme, jak to teda bude vypadat celkově. Dobře. Tak, ahoj, takže máme hotovo. Hanička se sama dolíčila i tu druhou stranu. Tak, tady se mi koukni se na kameru. Tak, no teď z jedné strany, z druhé strany. Ať to jde vidět. Napište nám do komentářů, jak se vám tahle proměna líbila. Jestli se vám líbí před nebo po. Ať získáme názory. Mně se teda Hanička líbí. Pro Haničku je to nezvyklé, že nemá linku. Ale tak pevně věřím, že to bude dobré, že to je jenom o zvyku. Asi to bude tím, no, asi. Jo, takže během dne budeš získávat různé reakce a komplimenty, tak mi to potom jenom napiš, jak to dopadlo. Tady jdu k mamce se vydávat, jestli mi řekne, jestli nejsem nějaká jiná. Dobře, tak jo, takže my se loučíme a zase někdy příště. Ahoj. Ahoj.